has held every Austrian Grand Prix in the championship, except the very first back in 1964. It was at this race that John Watson lost a bet and his beard when he took Team Penske's only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage in the championship fight. The Spielberg circuit then is situated 700 meters above sea level, with just 10 corners making up one of the shortest laps of the season. One time around here is a distance of 2.6 miles, with the best overtaking chances into turn one or the tight uphill turn three. Anthony Davidson joins me to talk you through the action here today at what is quite an unusual racetrack, wouldn't you say, Ant? Yeah, it's quite an odd layout around here. The thing about Austria is that it's a harder circuit than what really meets the eye. On top of that, it's a low grip surface, and that means that your small mistakes end up being punished, and it's very easy to slide wide into the rough area and lose a huge chunk of time. Luckily, because it's such a short circuit though, you have plenty of opportunities to perfect the lap. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Ferrari in pole position then, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Vettel, Charles Leclerc and Perez, Ocon, Hülkenberg, Hamilton and Max Verstappen, Sainz, Alonso, Pierre Gasly and Van Dorn, Hartley, Grosjean, Sergei Sorokin and Marcus Ericsson, Stroll. They've taken a grid penalty and Kevin Magnussen rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 9. závodu 7. zóny mé kariéry za Scuderi Ferrari. Nacházíme se v rakouském Spielbergu, kde se nachází okruh Red Bull Ring. A já startuji pole position za mnou Daniel Ricciardo a Valtteri Bottas. Ale vůdle jako tradičně slabší. Tež by ale Valtteri Bottas urazil přední křídlo. A sešrotoval mě. Rovno můj týmový kolega Sebastian Vettel tak tady. Little úlomek. Ale teď Sebastian Vettel. Mě tady prostě přibáš více ke zdi. Vrátí se to té první stáčce, kde jsem bok po boku s Valtteri Bottasem. To tak to se taky nepovedlo. Vole. Tak teď. Ale zase se cítil ránu od Bottasa, zase mi ničí křídlo. Všechno tam sledují také Sebastian Vettel a Charles Leclerc. Teď se lehce řekl s Valtterim Bottasem a Leclerc toho všeho využil. Leclerc je za mnou na třetím místě. Ale Ricciardo teďka hodně ujíždí.
Ricardo samozřejmě nejrychlejší kolo závodu. Jsme ve třetím kole. A tím pádem máme povolený systém DRS. Ale já jsem Ricardovi strašně vzdálený. Vyvali se zmenu tu poslední zatáčku a zase se vztačil na Ricciarda. Je na ta 6. 10 čin. Vteřiny na první místo. Pro mě 5 windou ve stejné době, kdy jsem zajel nejrychlejší kolo závodu 1.04.806. Tak jo, zajít do boxu na konci tohoto kola. Zajdeme na Supersofty a pojedeme až do cíle. Smyk. A Hulkenberg má nějaké technické problémy. A žlutá? To bude Nico Hulkenberg.
Ukážete mi, co se stalo Nikovi Hulkenbergovi? Zrovna na pátém místě! A defekt. Levé zadní pneumatiky, jaké to mě česne. Zajíždím do boxu pod virtuální safety carem. Nazouvám super softy. Červeně označený. Virtuální bude končit. Tak moc se teda nepropadl, ale si říkal pořád na... Ale Hulkenberg net... Ty vole. Tak ale to... A rozhodně to chtěl... No co to bylo ode mě? Tady tohle stok. Tady Gloss... Tady už jsem měnil stopu. A ještě to schytal Fernando Alonso. Nebo i to je Sandor. Alonso jde před mnou. A Sandor se musí bránit útokům Markuse Eriksona. A za Eriksonem je potom Romain Grosjean. Ricciardo zůstává na trati, stejně jako Bottas a Vettel. Mezi Kupry stává v boxech. No. Skutečně se ho předjel ilegálním způsobem. A domů se dostávám mezi dvojice Toro Rosso a Hulkenberg. A. Oni točí okolo zpátky. Trochu zase za Brennem Hartlem, Vettel jede do boxu. A jede také Max Verstappen, Sergio Pérez a Lewis Hamilton. A jede také Charles Leclerc. Mám DRS-ko. Tak jsem pořád čistý s SMN oponem, Hartley ale na ně pořád doráží. Tak ale Ocon tady. Mě možná zase připraví o výsledek. Už... Ta jeho Force India už prostě nedrží kontakt! Takže teďka nemá čas. Ty vole! No?
Byl jsem netrpělivý nějak. Další kontakt s Estebanem Okonem. Tak ale teď už! To bude důležité, Ricardo má zase u pit stop. A Sainz pořád zůstal na trati. Sainz má také super softy. To tam modré vleky. Určitě kvůli Nikovi Hülkenbergovi. Byl Sainz v boxech nebo ne? To, že má super softy, to nic neříká. Možná, že do tohohle závodu skutečně odstartoval na supersoftech. Tak v boxech máme jak Carlose Sainze, tak Fernanda Alonza. A Fandon jede na prostřední stupních vítězů. Ale je otázka, jestli on také startoval na supersoftech, protože si jo, tak musí do boxů. Tak Fandon je skutečně v boxech. Ale má náskok skoro 2 vteřin na Daniela Ricciarda a 9 vteřin na Valtteriho Bottase. Mě nejrychlejší druhý sektor zase. Tak Leclerc se nedotáhl na nejrychlejší kolo. A Vettel má problémy!
Vettel, který jezdil na čtvrtém místě. Za Valtem Bottasem. O, teď jsem tady. Ukolegoval smyk. A Vettel ztrácí stupně vítězů. No, náskok 13,1 na Vettla. Bude se to zvyšovat. Palmo na 5 kol. A zbývá jenom 4. Kdybych jen nepředěl Estebana Okona, než před jeho pitstopem, tak bych byl za Ricciardem. Nakonec Hulkenberg pouští Bottase, takže Hulkenberg nepomůže svému krajanovi Sebastianu Vettelovi. Už je to náskok 100 korun, 4 vteřin. Tak a předposlední kolo. A Leclerc spadl za Hamiltona. A na Leclerca doráží teďka Max Verstappen. V Red Bullu. Máme prvé na dvě kola. A to tady najde do posledního kola. A máme žluté vlajky. Vypadá to na Force India, která končí. A je to Force India Sergio Pérez. Out. Co se stalo? Tady je Hulkenberga osamoceného. To je Ocon. Tady máme. Sergio Pérez. A technika. Jeho Mercedes zkrátka nedrže. No, já jsem si říkal, říkají žádný safety car.
Aby mohli být alespoň někde souboje. Tady by měl být 80. Perez, ano! Je tam vidět. Ale to tady! Vyjezdce z poslední zatáčky posledního kola! Grazie ragazzi! Grazie! Grazie ragazzi! Grazie! Forza Ferrari! Forza Ferrari! Grazie ragazzi! A tady jsem já jako vítěz závodu! Doplňují mě Daniel Ricciardo a Valtteri Bottas. Kevin Magnussen na 10. místě bere jeden bod. Čtvrtý Sebastian Vettel, Ricciardo se díky druhému místu a 18 bodům posouvá do čela šampionátu před Vettela, který získá jenom 12 bodů za čtvrté místo. Pátý Lewis Hamilton, šestý Max Verstappen, sedmý Charles Leclerc, osmý Brandon Hartley, devátý Carlos Sainz a desátý Kevina Magnussena jste viděli. A za ním Fernando Alonso, Pierre Gasly, Marcus Ericsson, Stoffel Vandoorne, Lance Stroll, Romain Grosjean, Sergej Sirotkin, Esteban Ocon, Nicole Kmerk, jedno kolo starty a Sergio Perez, jediný, kdo do cíle nedojel. Tak jsme mi nesebrali. Hele, to mi ještě sebral nejrychlejší kolo závodu, 1.04.613. Standings. Rozdíl mezi Ricciardem a Vettelem je jenom 5 bodů. A já se svým s 25 body jsem také překročil hranici 100 bodů. A jinak jen všude jde beze změny. Za obr se posunul před Williams. Zásluhou 6 bodů Charlesa Leclerca. A tohle to bude z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.